Čau, zdarec, vítejte u dalšího dílu Uměla inteligence s Petrem. A dneska zkusíme se zamyslet nad tím, že řešíte a chtěli byste, představte si, zlepšit přesnost většiny používaných detektorů objektu. Takže to, o čem jsem povídal, různé Fastrar, CNN, mask RCNN, jo, můžete tam i YOLO zahrnout tyhle ty detektory, které jsem zmiňoval v předešlých videích. Klidně se na ně podívejte znova. Tak si říkáte, hele, já je mám, oni mi nějakým způsobem fungují, ale protože jste třeba v nějaké soutěži nebo děláte nějakou komerční aplikaci, tak chcete, aby byli ještě přesnější. Takže udělat něco obecného tak a dneska mám strašnou rád, že vám to můžu povídat, protože to je něco, co jsme udělali v práci s mými kolegy. Hlavně na tom se mnou spolupracoval ještě Marek Weigl a jmenuje se to BB Refinement. A my jsme to, abych byl upřímný, poprvé spublikovali na eCellular konferenci, kde jsme dostali nehorázně na zadek od recenzentů, protože prostě měli jsme problém s vypočetním výkonem, takže ten benchmark v tom článku byl takový docela dost omezený a ještě takové nějaké drobnosti tam byly, ale to je strašně dobrá konference, takže nás s tím úplně vypráskali a my jsme to kompletně celé přepsali, udělali jsme ten benchmark širší a aktuálně je to poslané do časopisu, čekáme, jak dopadne recenzní řízení a samozřejmě doufáme, že fajn. Tak jo, začneme teda nějakýma vysledkama, jo, podíváme se, co to teda je, když říkám, že by to mělo být lepší. Tak jo, takže my tady máme uh, nějaké modely, vždycky nějaký základní model, takže vidíte třeba Faster RCNN a tady to je jaký je backbone, takže to, co jsem vám říkal, chcete, aby to fungovalo lépe, dejte lepší backbone a ještě se to třeba déle trénuje, takže tady je jedenkrát, to znamená v té hantýrce něco jako na 12 epoch na koku, kde jedna epocha znamená projítí všech obrázků, kterých je zhruba 200 000 a třikrát tak to je teda zhruba 36 epoch zase na, na tom velkém, takže máme tady Faster RCNN, toto je v současnosti jedno z nejlepších řešení, když po minus fin a podobné věci, jo, kde je použity rezné XT, potom tady máme RetinaNet, což je jednokrokový detektor, je to vlastně taková mnohem lepší verze Jola, máme tady Cascade Mask RCNN, je tady Mask, takže umí to i masku predikovat, to je to Instant Segmentation, máme tady v benchmarku Deter, což je Detection Transformer, takže i Transformer v té době, protože už jsme to před nějakou dobou, ta recenze prostě trvá půl roku, to je hrozné. Takže ten Detr byl takový první hlavní přístup na, na použití Transformeru ve zpracování obrazu. To tuším bylo moje předešlé video, kde jsem mluvil o SFINU, což je teď aktuálně nejlepší Transformer přístup. Je tady YOLO a je tady Single Shot Detector, což je taky jednokrokový přístup. Můžete vidět, že tyhle ty modely jsme už vzali předučené, vzali jsme to, buď to z Detektronu, o kterém vám potom budu v budoucnu povídat, jak se používá, což je takový, skutečně je to taková velká knihovna, která pod sebou má, jak vidíte, hromadu modelů. Potom Detr byl samostatný a YOLO a SSD jsme vzali z MM Detectionu, což je takový konkurent od Detektronu. Tady máme ten náš BB Refinement a tady je, jak to vypadá jako původně. Takže vy si vezmete předušený model, No, to, kde to ti autoři nabízejí z toho detektronu a máte nějaké skóre. Měří se to v mAp a více je lépe. Jo A vidíte, že tady je něco. Teď si vezmete ten náš BB Refinement, já potom zmíním, jak teda funguje, a dostanete, vidíte třeba až o, tady je to drobně přes 2, no, nebo tady to mám vyjádřené v sloupečku ten boost. Takže pohybuje se to jenom v jednom přístupu je to horší. Ale ve všech ostatních, když to na nasadíte, tak je to lepší. A teď vy vidíte, že to je něco třeba tady jako 2,1, je to dost nebo málo. Jo, je to docela krutě hodně. Tady je to necelých 10%, bude to odhadem třeba něco mezi 5-7% navíc, ale skutečně, když jste v soutěžích, tak vám jde úplně o špetilítku, když se to často o desetiny nebo o setiny to skore, takže mít něco, co dává o dva bodíky a více je skutečně velký rozdíl. Tak, a teď vám vysvětlím, jak to zhruba funguje. V čem je ta myšlenka? Nebo zkusím vám říct takovou motivaci. Tak doufám, že jsem si to tu smazal, nesmazal, takže to udělám teď. My, když vlastně realizujeme detekci objektu, tak ta úloha je strašně těžká, protože co potřebujeme udělat? My máme teda vstupní obraz. Ten vstupní obraz se může lišit v rozlišení, že jo? Ale počítejme, že nějak je nějaký konstantní. A dejme tomu, že chceme detekovat panáčka třeba. Tak jo, a teď si vezmete. Máte panáčka v tom obrazu, takhle ho hezky namaluju a vy ho chcete detekovat. Takže ten detektor se potřebuje naučit, že tady je bounding box okolo toho panáčka. Jenomže vy v tom obrázku těch panáčků můžete mít více, že jo? Takže vy na nějaké jiné pozici máte druhého panáčka. Takže vidíte, že pro ten detektor to je složité, protože potřebuje se naučit detekovat toho panáčka vlastně na libovolném místě v tom obrazu a o libovolném počtu. Proč ta úloha ještě je těžší? Protože teď ten panáček může být třeba maličky. A nebo ten panáček může být tady giga velký, že jo? A vy nebo ten detektor, detektor, vy vlastně s tím moc práci nemáte, ten detektor se ho musí i naučit detekovat v rozdílné velikosti. Jo? No a finálně samozřejmě ti panáčci, můžete jich mít hromadu vedle sebe, takže jeden panáček, druhý panáček a tak dále, hromada panáčku, jo? to dělá ten task zase o něco složitější a vy je potřebujete rozdělit, že tady je jeden, tady je jeden, tady je jeden, takže je detekovat takhle třeba i hodně hustě. No a Finálně ještě vy samozřejmě ten detektor nechcete naučit jenom, aby detekoval panáčka, ale třeba, aby detekoval i fu, fu, namaluju tady prasátko, jak to zvládnu, jak se malovalo prasátko. A to už si snad ani nepamatuju. Jo, vlastně takhle to bylo tak. tak. Jo, takže ještě více objektů, abych to zhrnul. Jakákoliv pozice, jakákoliv velikost, aby ty objekty byly husté, a abyste detekovali několik různých tříd. Jo, to je ten důvod, teda, co dělá ten task docela složitý. A samozřejmě ten, ten, objekt, ten panáček, může být třeba ještě něčím překryt, jo? může být za něčím schovaný. A my jsme si řekli, hele, zkusme toto zjednodušit. Udělejme to v mnohem jednodušší doméně. A to, že jsme si řekli, hele, my budeme detekovat panáčka, nebo budeme mít obrázek, a bude tam platit, že ten panáček je vždycky skoro na stejném místě v tom obrázku. Jo, je vždycky takhle velký. Takže to vyplývá, že máte jednu velikost, hledáte vždycky jenom jeden objekt a v podstatě na jedné pozici, a ještě jako bonus třeba víte, jakou klásu tam hledáte. Tak jo, dojde vám, že když máte takovéhle podmínky, jo, tak uděláte ten bounding box pro ten detekt, detektor. Je neuvěřitelně jednodušší. A to je to, co jsme udělali. Něco takového, dle triviálního. A teď si začnete říkat, proč to ještě nikdo neudělal, za prvé. A za druhé, no jo, ale jak to potom použiju vlastně tady v úloze detekce v tom obrazu, protože to, že umím detekovat jednoho panačka, to je mi fakt na nic, za to potřebuji detekovat tady. Tak jo, tak já, toto byla motivace, a já vám to teďka vysvětlím. I proč na to nikdo nepřišel? i vlastně, jak to použijeme v celém tom tásku. Fajně, já tady budu asi čertat, takže si to... Tady máme, jak to zhruba funguje, to naše schéma. Tak, mám to tak nějak zvětšený. Tady si vezmu pastelečku nějakou pěknou barevnou. Podívejte se, na začátku máme obrázek. To je tady tenhle ten. A vy, kdybyste realizovali standardně detekci, tak vy vlastně uděláte... Tak si myšku pryč, že vezmete ten obrázek a dáte ho tady do nějakého standardního detektoru. Jo, takže tady klidně může být to YOLO V3, YOLO V5, cokoliv. Takže ho tam hodíte a na vystupu tady vidíte, co z té sítě dostanete. Dostanete predikované boxíky, čímž myslíme XY, XY třeba, jo, ty, ty dva body, které vám určují bounding box dostanete skore, takže u každého boxu vlastně víte, že je třeba pravdivost 0,9, že to je ta daná, daný boxík a ještě i klásy. Jo? takže víte nějaký vektor těch tříd, které tam jsou, vektor, že to je auto a tak dále. Jo? No, není to nic těžšího, než vlastně klasifikace, kterou jsme dělali na začátku. A tak byste vlastně skončili. Tak, ale my nad tím ještě uděláme takovou nástavbu. My vezmeme tyhle ty boxíky, jo? takže tady je bereme, takhle jdeme víme teda, kde jsou ty pozice, to je tady toto, to, co nám dal vlastně třeba to jolo, a my ty boxíky si z toho obrázku vyřežeme. Jo, tak nějakým způsobem to přeškálujeme, jak to potom budu zmiňovat. A teď máme tady sadu N boxů pro ten náš jeden obrázek. A ty boxíky hodíme do toho našeho BB Refinementu, což znamená, že to jsou obrázky. Takže to je skutečně ten jako kdyby jeden panáček v obrázku. Jo, a tady je konvoluční část a tou bychom to standardně zpracovali. Jo, a na výstupu chceme mít zase x, y, x, y. Tak, ale aby jsme to udělali ještě jednodušší, tak my ještě tomu BB Refinementu řekneme, já si možná vezmu druhou barvičku, odsud, řekneme mu, jaká třída to je, a současně řekneme i, kde je přesně střed toho boxíku v tom daném obrázku, což je docela podstatná znalost a později vysvětlím, k čemu je dobrá. Takže tady tahle ta část je konvoluční, konv, tahle ta část je plně propojená, jo, takže dense tady se si udělá prostě pár vrstev, tady taky pár vrstev, na konci se udělá flatten operace, takže vy, nebo global average pooling, kde dostanete vektor, mezi sebou je pronásobíte a dostanete výstup. A dostanete nové x, y. A teď ten váš finální výstup vypadá tak, že máte pořád ty klásy odsud, ty vůbec neměníte, skore, ty taky vůbec neměníte, ale vrátíte ty refinované boxíky. Tak takhle to funguje je mi jasné, že teď to vypadá úplně složitě a říkat, začínáte uvažovat něco, ale to nechci. Ono, no, ale potom, když to používáte v praxi, tak vlastně to znamená jenom, že si importnete náš skript a zavoláte refine. Jo, a to je všechno. Jo, ten refine vlastně dostane tyhle ty věci, které už stejně máte k dispozici, takže do té metody dáte a tyhle ty věci přepíšete tím, co dostanete odsud. Jo, takže je to jeden řádek kódu a uvnitř se realizuje něco takového. OK, další věc, která vás může napadat. No jo, ale to bude krutě pomalé. No, my to tady v článku A Ano, to až tak krutě pomalé není. Fajn, tady někde, myslím, že to máme napsané v abstraktu, jo. Na jeden obrázek to přidá overhead jako zpomalení 50 až 80 milisekund. A pod pojmem obrázek myslím jeden ten celý, který pod sebou má hromadu těch boxíků. Takže zpracovat jeden tenhle s ten tím refinementem, jo, jste schopní, běže, aby to běželo třeba nějakých 20 nebo 15 frameů za vteřinu. Takže jste pořád schopní nějakého reálného času. Ale hlavně to, na co my to dáváme, na ten maskár CNN a tak dále, tak to jsou přístupy, které trvají násobně déle, jo, kde ta predikce vám trvá klidně i vteřinu. Takže to, že tady přidáváme 50 až 80 milisekund, si trochu pravím židli, tak to je v podstatě nic. Takže paráda. Tak a jak to teda děláme trochu více v detailu? Nebo já vám můžu ukázat, hele, jak vypadá takový článek vlastně vědecky. Tohle je do časopisu Pattern Recognition Letters. To letters teda znamená, že to je taková zkrácená verze, jo? takže tady je limit tuším jenom na sedm stran a my jsme se vešli právě do těch sedmi stran textu. Díky tomu, že je to dvouslupcové, tak je to takové docela, docela úzké. Pokud jste ještě nepracovali s nějakým takovýmhle vědeckým textem, tak na začátku máte vždycky něco, čemu se říká abstrakt a je to takové zhrnutí. Jo? Tady prostě v jednom odstavci popíšete, co se dělalo, a ještě v případě umělých neuronových sítí se často dává odkaz na git, kde, na, kde najdete všechny zdráky, a tak stejně je to u nás. Tady nějak popisujeme ten problém, co chceme řešit. Máme tady Related Work, což znamená, jak se to řešilo docud, do teď tady je hlavně to kaskád RCNN, které tady, tady v tom zmiňujeme, v čem se to odliší od toho našeho. Zmiňujeme tu myšlenku. Tady hlavně popisujeme, proč to nejde dělat jednoduše. To se vám taky vysvětlovalo v jednom předešlém videu, proč nejde použít jednoduchý object detector. Tak tady potom máme popsaný ten samotný princip, jak to funguje, nějaké augmentace. Teď hlavně vždycky v neuronkách nejvíce lidí dají na ty benchmarky, takže je popsáno, jakým způsobem jsme ten benchmark postavili. Ta tabulka, co jsem vám ukazoval, to je vlastně tady na konci celý tenhle benchmark, to je až vzadu díky tomu, že my to píšeme v techu a on to hodil prostě na samostatnou stranu. A jo, máme tady nějakou diskuzi, kde se zmiňujeme, proč by to nemělo fungovat, mělo to fungovat takové obecné věci. A finálně ještě ablation study, což jsou nějaké další experimenty, které nejsou podstatné k tomu hlavnímu výsledku, ale které jsou pro čtenáře zajímavé a postihuje to další případy, kde může něco dělat. Jo, takže tady je právě i třeba ta rychlost, takhle, je, jak to běží. A finálně nějaké drobné zhrnutí. A vždycky, samozřejmě, když něco píšete, tak to musíte opřít o literaturu. Takže vy, vy takhle, jako kdyby skládáte Lego a ty kostičky Lego, které jste použili, tak tady musí být ocitované. Oni jsou ocitované v textu a tady jsou ještě uvedené. Takže tak vypadá vlastně věde, sorry, vědecký článek. A teď, jak jsme to dělali? Protože my jsme se bavili o tom, kdysi, že pokud my máme vlastně takovýhle jednoduchý detektor, a vyskytnou se nám tam dva objekty zároveň, jo, tak ten náš uh, detektor failne. On se nenaučí, který chceme rozpoznat, on to vlastně neví. A teď je otázka, může u nás v tom jednom kropu být více objektů? A odpověď je ano. Tady nechce být. My to zmiňujeme v tom článku. My to děláme na koku, což je takový, taková nejhlavnější databáze nebo nejhlavnější dataset, na kterém se ty benchmarky dělají. Na Koku máte 91 a tříd, v reálu je jich ale nějakých 80. A my tady nějak jsme vyráběli ty kropy, jo, tady je vidíte, a my jsme si to počítali, kolik je kropů, kde vlastně není překryv s žádným jiným, což můžete vidět tady, jo, a kde je překryv s nějakou jinou třídou. Jo, vidíte, že to může být naprosto šílené. A někde tady v tom článku máme uvedeno, že 47 boxíků, je jich tam 1,7 milionu, tak z nich půlka má průnik z boxů, který má stejnou třídu, takže například dva auta. A pokud vás nezajímá stejná třída, ale zajímá vás třeba průnik auto versus motorka, prostě libovolné dvě třídy, tak potom takový průnik má 84% boxů. Jo, takže teď odpovídám na tu otázku, proč to ještě nikdo neudělal protože kdybyste to dělali tím naivním, tak by to prostě dost dobře nefungovalo, fejlo to. A aby to nefejlnulo, tak proto my tady v tomhle schématku tomu BB Refinementu dáváme ještě informaci vlastně o středu toho daného objektu, jo, který dostaneme z toho původního detek detektoru. Tak to je správné slovo. A díky tomu, a ještě klasa, ten detektor ví, kde má teda detekovat ten daný objekt. Jo? Když jich takhle dostane několik, tak kde pak to máme? Jestli slyšíte nějaký hluk, tak za oknem jezdí popeláři, omlouvám se, ale nechce se mi stříhat video, potom bych to vůbec nestíhal. Tak kde pak to je? Tady. jo, Takže když tady prostě jsou dva auta, vidíte, že ty boxy se překrývají, tak ale my mu dáme ten střed, to, co nám vlastně detekuje ten detektor a v tom případě ten náš BB refinement ví, který ten boxík má přesně refinovat. Refinovat znamená přes, přesnit. Jo? protože my mu dáváme vlastně ty informace, jak to vypadá do teď. On vyrobí teda přesnější verzi a díky tomu se zlepší to MAP, což je super. Tak, co je ještě podstatný, je jakým způsobem my to trénujeme a jakým způsobem se to škáluje. Protože jsem vám tady říkal, že ty obrázky se z toho udělají kropy. Tak to je další takový dílek té mozaiky, který jsme museli vyřešit. A vy máte teda nějaké rozlišení. My máme fixní rozlišení. Dejme tomu, že používáme 240 na 240 My používáme různé. Tak a vy teď z toho obrázku, jo, tady kde je ten obrázek, máte různě velké boxíky. Takže vidíte, že tady tenhle ten jeden boxík je prostě na výšku a tady tenhle ten je třeba takhle malý. Jo, a další boxík může být třeba klidně i takhle. Tak a teď se naučíte techniku, která se jmenuje letterboxing. Dost dobrá. Vy si vlastně vezmete tu delší stranu, jo, takže v tomhle případě je to tady tahle, já to tu znázorním u všech těch tří boxíků, tady je to tahle a tady je to tahle. Fajn. A tu delší stranu zmenšíte na vlastně to vaše rozlišení, takže aby to mělo 240 pixelů. Jo, v některých případech to se zvětší, v některých se to zmenší, záleží, jak to bylo původně. A zachováte poměr stran. Což znamená, že kdybych tady vzal ten první boxík, jo, tak ho mám užší než je tady z těch 240. Tak ale vy na začátku to pozadí dáte na nějakou, nebo celý ten obrázek vybarvíte nějakou náhodnou barvičkou a potom vezmete tady tenhle ten zmenšený na 240 a dáte ho dovnitř na náhodné místo. Jo, a máte ho vlastně třeba tady takhle. Tady máte ten obsah, který přišel tady z tohohle boxíku a vlastně zbytek je náhodné pozadí. A tomu se říká letterboxing. A je to jeden ze způsobů, jak si připravovat obrázky pro neuronku. Pardon. Druhý způsob je samozřejmě, že to přeškálujete a nezachováte poměr stran, takže ten obraz bude poškozený. Tohle je více pracné, ale neuronka nad tím potom funguje mnohem lépe. Jo, a je jasné, že ten třetí boxík, já to tu pro něho nakreslím znova, takže zase máte 240 na 240. Zase to vybarvíte nějakou náhodnou barvičkou to pozadí, to vždycky můžete ještě měnit, je to určitá forma augmentace. A dáte do toho ten boxík, takže teď ho máte, zase ho dáte na náhodné místo, jo, takže teď vám pasne třeba tady takhle. Takže tady máte ten obsah toho boxu, tak a nad tím to vlastně učíte. Samozřejmě je to docela těžké, protože vy tomu BB Refinementu nechcete dávat jenom tyhle ty kropíky samotné, ale chcete tomu dávat i informaci o tom středu, že jo? takže například, že tady je střed, tady je střed, tady je střed a vy to musíte potom přepočítat tady do tohohle, toho letterboxovaného obrazu. Ale to je věc, kterou dělá náš skript a já vám za chvíli ukážu ten zdroj, a který vlastně vůbec nemusíte dělat. Tak jo, takže to by byla příprava dat. A teď ještě, pokud vy byste tomu dali ten střed vždycky správně, jo, to berete z těch, když to učíte, tak z těch true, učíte to na nějakém trénovacím datasetu, ten nazýváme true a děláte to na validačním. Kdybyste tomu dali vždycky ten správný, tak byste potom ale nezachytili ty podmínky, které jsou při predikci, když to máte napojené na ten uh, detektor, jo, protože on vám to nedává, ten střed samozřejmě správně. Takže my ještě ten samotný střed augmentujeme, a tady jde vidět, nebo je ukázáno, jak vypadá ta naše augmentace. Všimněte si, že ten střed, to je vždycky jeden obrázek různě augmentovaný, že ten střed není na stejné pozici, jo? že trochu lítá. My ho totiž schválně vždycky posuneme o pár pixelů, někde náhodně. Jo? A tím simulujeme, že ten samotný detektor ten střed neurčuje úplně přesně. Tak. Takže díky tomu, že to takhle augmentujeme, tak to je potom schopné běžet eh, pro, pro ty detektory. Které nejsou přesné. To je teda všechno, to je celá myšlenka. Abych to teda ještě zhrnul, co je podstatné, tak vy teda vezmete trénovací dataset, můžete na něm zvlášť trénovat ten váš uh, detektor, což je třeba to R CNN, nebo už to vezmete předučené. Potom z toho trénovacího datasetu si uděláte takovéhle kropy, to, jak jsem vysvětlil, ty letterboxy, na tom budete učit ten refinement, a když je ten refinement naučený, tak to můžete spojit na jakoukoliv síť. To je prostě super oproti tomu kaskádnímu přístupu, protože my jsme se bavili o třeba Mask a Cascade, Mask RCNN nebo Cascade Faster RCNN, jo, kdy ono, když tak koukněte na minulé video, kde to vysvětluju, je to u videa Faster RCNN, asi 3-4 videa zpátky, jo, tak vy vlastně to máte vždycky jenom na tu jednu konkrétní síť. Vy nemůžete vzít ten kaskádní už naučený a použít to třeba na DETR, ne museli byste to zase celé přeučovat. Když to tady to učíte nezávisle na tom detektoru, ale je jedno, jestli to potom hodíte na ten faster, jestli to hodíte na YOLO, jestli to hodíte na DETR, jestli to hodíte na SFIN, a teď je otázka, jak to funguje na SFINu, který aktuálně je nejlepší, Hej, to zatím nevíme. Jo, ten článek, jak říkám, je psaný asi půl roku zpátky, tam jsme to na SFINu ještě nebenchmarkovali a než dostaneme recenze, nebo když dostaneme recenzi a budeme ten článek upravovat, tak to určitě ještě doladíme na ten sfin, jo? protože jsme sami zvědaví, jestli ten sfin taky zlepšíme. Takže to by bylo. A teď ty zajímavé výsledky. My jsme potom vzali ty labely na koku, jak jsme se to učili, a zkusili jsme eh, refinovat samotné ty labely. A teď se podívejte na to, jak to vypadalo. jsou obrázky, jo? to jsou teda přímo ty labely, jak je máte dané v, v, jolu. A to je zelený. Jo? Takže zelený je vlastně ten, který tam je k dispozici. A teď, když toto hodíte do našeho BB Refinementu, tak vám to vyhodí to žluté. A teď vidíte, že my vlastně jsme dokonce schopni zpřesnit ty původní labely, které nejsou úplně přesné. Jo? A můžete vidět, jak moc to lítá. A teď jak je možné, že my se učíme jako kdyby na nepřesných datech a uděláme z toho přesnější? A je to tím, že tady je ohromné množství dat. 1,7 milionů boxů. A je to jako kdyby jste jeli v autě, byli tam tři další lidi a jeden by vám říkal jeď rychleji, další by vám řekl hele jeď pomaleji a další by, ti, by vám říkal rychlost je dobrá. Vy si to nějakým způsobem sprůměrujete a víte, že je rychlost dobrá. Takže přesto, že dva ze tří lidí vám to říkali špatně, jo, tak vy si to jako kdyby takhle sprůměrujete. A to je v podstatě to, co dělá ta neuronka. Ona řeší regresní úlohu a když ty data jsou vychýlené, tak nějak plus, minus je vždycky stejně. Jednou je ten boxík třeba větší, po druhé menší. Tak ona se to hezky naučí generalizovat, pokud vám to všeho neuverfitne. Jo, pokud ještě neoverfituje, tak se to naučí hezky generalizovat a vlastně vezme jako kdyby ten v průměr. A díky tomu my jsme schopni vytvářet vůbec přesnější labely, než vůbec v tom datasetu byly. Wow! Takže já z toho jsme měli ohromnou radost, když jsme na to přišli. A jinak jsme i zkoušeli, že jsme ten refinement natrénovali na koku a dali jsme třeba refinovat jiný dataset, Cityscapes. A zase jsme to byli schopni zlepšit. Jo, takže je tam i takhle hezký přesun mezi datasety. Tak jo, další věci už tu asi nejsou úplně podstatné. A ještě vám můžu ukázat zdroje, jak to teda vypadá. Jo, takže třeba tady je náš repozitář, který k tomu článku dáváme. Takže je tady zase nějaký úvod, jo, je tady zhruba ten abstrakt, úvodní obrázek, je ukázáno, v jakém pro ně chceme labely. Máme tady přetrénované modely, takže si už můžete stáhnout přetrénované modely refinementu a dát si něco refineovat, Je tu napsané vlastně, co potřebujete za knihovny a jak to hodit dohromady třeba s detektoronem nebo s MM detection. Takže takhle vypadá repo. A jsou tady i nějaké skripty, takže pod dema třeba máte právě ukázané, jak to dát dohromady s tím detektorem nebo, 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 tím MM detectionem. Takže krom toho, že tam to bylo zmíněno, tak tady je vlastně celý skript hezky popsaný, okomentovaný. Kolega Marek na tím udělal hromadu práce, vidíte, že to není úplně, úplně krátké. Jo, ale možná ještě ukážu, to, jak jsem říkal, že to použití je potom jednoduché. Ja, protože vy si někde importnete ten náš samotný refinement, tady se to vlastně stáhne, to je zdra, který funguje na kolabu. A, a, a někde by to tu mělo být naimportováno. OK, tak on to bude mý, někde níže, ale nebudu to hledat. Podstatné je to volání, to jsem tu teďka zahlídl. Tak. A tady vidíte, že máte boxy, které dostáváte od někud z toho detektoru, třeba a zavolá se, zavoláte si na to z refinementu Correct by Refiner. A tehdy jsme tomu ještě říkali Refiner, a ne BB Refinement. Dáte tomu ty vlastně boxy, klásy a obrázek, tada, a vyplivne vám to ty nové boxy. Jo, a to je vlastně to, co vy chcete. Tak doufám, že to jde vidět, že tam mám ještě zabráné capture té, té obrázovky. O, a tady potom je skriptík, jak vlastně funguje to trénování, to už určitě uvidíte. Jo, takže standardní importy. My tady ještě používáme cy cyklickou learning rate, to myslím, že se vám ještě nevysvětloval, někdy řeknu. Vždycky, když děláme nějaký skriptík, tak si nějaké proměny vytáhneme tady nahoru, takže máme vlastně, jaký máme batch size, kolik je tříd, jak říkám, v tom koku je jich 91, jaké je rozlišení našich obrázků, můžeme si dát prostě e, různé rozlišení. A latent size. To vlastně, když jsem vám říkal, že se tady spolu pronásobí to, co jde z té konvoluce, a to, co jde z té plně propojené, jo, tak to vlastně znamená to latent size. To znamená, co vlastně jde odsud, tak máme k tomu uspůsobenou velikost té plně propojené vrstvy, aby jsme to mezi tím mohli pronásobit. A to je tady tohle čísilko Architekturu tak prostě používáme standardní efficient net, Já to trochu zvětším. Tak, ou, teď už je to, ale jo. Takže EfficientNet, to už znáte, jak si to vezme, takže prostě je to, co se používá na klasifikaci, vyhodíme pryč konec, tam je nějaký dropout a plně propojená, to zatím, nebo, nebo flatten, to zatím asi nechcem. Takže to je první část té sítě, to je vlastně ta pravá, jo, ta konvoluční, ta oranžová. Potom si k tomu uděláme tu Dance, takže my máme vlastně vstup, kde řekneme 91 klásů budeme chtít, to je ten one hot vektor a k tomu ještě dvě další hodnoty, což znamená, že tam je ta pozice středu x a y, jo, takže to je vlastně takový, si uděláme vstup, takže vektor, který je takhle velký, nějaká jednoduchá plně propojená vrstva a druhá plně propojená, která má velikost jako je to latent size, aby se to mohlo pronásobit, Tady se vezme výstup z toho efficientu, výstup z té naší plně propojené, znásobí se to a na výstupu už máme zase plně propojenou, která má čtyři hodnoty, což je to naše x, y, x, y. Takže vydáte obrázek, dáte jí vlastně to, co vám spredikoval ten původní detektor, takže klásu a střed, a vyplývne vám to ty nové hodnoty. Jo, a vytvoříte model. Takže teď aspoň vidíte i skriptík, jak můžete udělat vlastně si vlastně takovouhle architekturu, kde propojíte efficient s něčím dalším, abyste měli dva vstupy. Tak jo, máme vlastní chybovou funkci, to nebudu úplně popisovat, jenomže funguje na principu intersect over union, buď to normální nebo logaritmizované. V článku popisujeme, v čem je rozdíl, co je na co lepší. Jo, takže se prostě napíše chybová funkce, jenom místo věcí, věcí znám tam vlastně používáme věci z kerase, aby to bylo automaticky derivovatelné. Samozřejmě pokud to umožňuje ta chybová funkce, což by měla. Blablabla, bla, bla, to je nuda. Tady je ta normalizace, jak jsem říkal, jestli děláme ty kropy a ten letterbox, tak ta funkcionalita je trochu delší. Potom tady máme vlastní augmentace, jo, jak to dále augmentovat, to je extra delší. Jak říkám, příprava DAD je vždycky nejdelší. Když už to je, tak si to jenom tady zvizualizujeme. A teď finálně, klasika, to už znáte, skompiluje se model. Takže dá se optimizer, dá se chybová funkce, nějaké metriky, které chceme, a potom už to frčí, jo? už se to fituje a už se to učí. My tady ještě používáme checkpoint, že se nám ukládá ten nejlepší model a snižujeme dynamicky učící rychlost, kterou ale jsme stejně i tak měli mít. Aha, tak asi nepoužíváme tu cyklickou, protože to potom nejde dohromady s tím snížením learning rate. Tak jo, tady ještě máme ukázané, jak se to potom evaluuje, jak vlastně vezmete nějaký ten náhodný boxík a zvizualizovaná predikce, jak to vypadá. Co z toho plyne? Nejdelší je vždycky příprava dat. Jo, to už jsem párkrát zmiňoval, že vytvoření té architektury, to je na pár řádků. Nafitování toho modelu, což je tady, to je na pár řádků. Jo, takže dělat s hlubokýma neuronovými sítěma, neznamená umět v kerasu hodit, hele, mám tady model, protože jak vidíte, to je to nejjednodušší, ale znamená to umět pracovat i s těmi daty, což je tady mnohem, mnohem delší zdroják, než je, než je tamto. Tak jo, to je teda konec. Viděli jste zdroják, já vám tady od, e, dolů pod video hodím klidně odkaz na to naše repo, kdybyste to chtěli používat, jo, budete to tam mít. Fine a že to, tady si to připravím, hodím vám tam odkaz i na ten článek, kdybyste si to třeba chtěli přečíst. Já teda doufám, že ten článek bude brzy akceptovaný v časopisu. A co dodat? A když děláte teda s umělýma neuronovýma sítěma, tak podle mě to nejdůležitější je umět teda přemýšlet jo, o tom problému. A vy vždycky můžete nějaký problém vyřešit lépe tím, že použijete lepší backbone. Ale to vám dá vždycky jenom něco málo a hlavně to udělají všichni ostatní. Pokud jste na soutěži a chcete tam všechny ostatní překonat, tak je dobré o tom problému myslet trochu, jak se říká, out of the box, myslet o něm, to, přemýšlet o něm trochu jinak a udělat třeba takovýhle refinement. A my jsme to použili právě v soutěži, máme to tu někde na konci napsáno právě, když jsme byli na soutěži na Signateu. Jo, fajn. A dali jsme to dohromady vlastně s tím naším poliolem, o kterém jsem mluvil asi dva videa zpátky. Jo, a to právě udělalo, že nám to zlepšilo skore v tabulce z 57,8 na 59,8. Jo, takže tam nám to taky zlepšilo o ty dva AP bodíky. A to byl ten rozdíl, proč jsme skončili na druhém místě. A hurá, velký úspěch, nějaký budget k tomu. A nebo kdyby jsme byli mimo to top 3 vůbec. Jo, to je takový prostě rozdíl a mimo top 3 znamená v podstatě nic. Vy v té soutěži vždycky chcete skončit, alespoň v top 3. Potom už je jedno, jestli jste první, druhý nebo třetí. Ale takže to, to, nám vlastně pomohlo, i když jsme použili YOLO, což je takový docela jako slabá neuronka, není tak přesná, ale s tím BB Refinementem jsme to právě zpřesnili. Takže to je vše, pokud byste se tomu na něco chtěli doptat, jo, nebo by vás napadal nějaký vlastní výzkum, co byste klidně na to chtěli navázat, my tam popisujeme i nějakou future work, napište do komentářů, napište mi přímo a budu se těšit. Takže čau!